loňském roce jsem vydal mimořádně úspěšnou knihu Jednejte jako dáma, myslete jako muž. Nyní vychází od stejného autora neméně úspěšné volné pokračování Jak si najít a udržet muže a zůstat dámou. Aneb, co mohou ženy udělat proto, aby od mužů získali ve vztahu víc. Ano, je to tak. Ačkoliv autorem knihy je muž, prozrazuje tady ženám na nás muže snad až příliš. Zároveň se jim ale snaží naši povahu co nejpřijatelněji vysvětlit. Ukazuje vám ženám tu správnou míru lásky, tolerance, ale i důslednosti, kterou máte uplatňovat ve vztazích k nám mužům. Kniha má tři chronologické části. Porozumět muži, hledání muže a jak si udržet muže. Snadno poznáte, že ukázka je z té třetí. Jak dosáhnout svého i bez rytí do partnera. Ačkoliv my muži sex milujeme ze všeho nejvíc, ačkoliv sex potřebujeme ze všeho nejvíc, existuje jedna věc, která v nás probouzí chuť utéct co nejdál, i kdyby sex měl být naprosto fantastický. Rytí. Můžete vypadat jako Miss America, můžete být pohádková kuchařka a hospodyně, ale jak do nás začnete rýt, ztratíme jednoduše zájem. V jedné věci mi můžete věřit. Muži poznají, když se to blíží. Procházíte domem, chodíte sem a tam, rozhlížíte se a s každým dalším krokem máte naštvanější a naštvanější výraz. Možná, že odpadkový koš je vrchovatý a už trochu zavání. Případně váš muž nehodil špinavé oblečení do koše, ale na podlahu vedle něj. Nebo dřez zůstal plný neumytého nádobí. Než se stačíme vzpamatovat, stojíte v kuchyni s ohrnutým rtem a takovým tím typickým pohledem a šíříte kolem sebe tak zlověstnou atmosféru, že rázem přestaneme vnímat sportovní přenos v televizi a spotíme se jak láhev ledově vychlazeného piva za žhavého letního dne. Už nás totiž trklo, že jsme něco provedli. Ale připomínám, že nemáme ani páru, o co jde. Za to je nám jasné, že za ten dosud neznámý zločin budeme krutě trpět. Tak co, budeš tady jen sedět a čužet na fotbal a tu hromadu špinavého nádobí schováš na zítra pro mě? Zavrčíte se zaťatými zuby a přitom chrastíte zamatlanými příbory. Promiň, kotě, jen jsem chvilku koukal na zápas, vysvětlíme. Za minutku to umyju. Ale já to nepotřebuju za minutku. Potřebuju to hned. Vidíš přece, co je to za hrůzu? Jak můžeš takhle kliďánko dřepět před televizí, abych tu horu nádobí umyla za tebe?